Postupně ve dvou etapách se opravuje silnice na trase Prostějov-Olomouc, konkrétně mezi obcemi Blatec a Kožušany-Tážaly. Blatec je kvůli tomu obousměrně uzavřen a objíždět se musí už od Vrbátek. U nás v Blatci se teďka momentálně probíhá plánovaná rekonstrukce silnice třetí třídy. První etapa už začala od hasičské zbrojnice směrem na Vrbátky, která bude trvat zhruba 2 měsíce. A až bude hotová, tak začne druhá etapa, která bude od zbrojní hasičské zbrojnice směrem na Grigov. Momentálně tady máme objížďku směrem na Olomouc. Pro místní obyvatele je to částečně komplikace, protože ti, kteří jezdí za zaměstnáním nebo i k lékařům do Olomouce, tak to mají trochu komplikovanější. Hlavně část takzvané Kocandy, tam je to už ve velmi špatném stavu, spoustu výtluku a už se tam nedalo pomalu ani projet. A právě průtah přes obec, jak říkám, byl rozkopán v důsledku stavby splaškové kanalizace. Silnice se tady bude opravovat v celkové délce asi 1 kilometr. Vyznačená objížďka vede přes okolní obce a motoristé po ní najdou asi 15 kilometrů. Na začátku Vrbátek je označená, ale v podstatě se to týká od konce katastru Vrbátek, už je to dál neprůjezdný směrem na Blatec. Zatím jsem nezaznamenala žádné stížnosti z rad občanů, takže předpokládám, že objízdné trasy fungují plynule. Tak když se dělá nová komunikace, tak to asi musí být, objížka musí být vždycky nějaká, takže je to tak schválený dopravním policií, krajským úřadem. Lidi nenadávají, lidi jsou právě naopak rádi, protože už jsme dlouho po této rekonstrukci silnice volali. Takže zatím jsem nezaznamenala nějaké problémy nebo stížnosti z řad občanů. Na druhou stranu je potřeba říct, že ty silnice, a obzvlášť tady v Olomouckém kraji, jsou opravdu v katastrofálním stavu, takže všichni tak nějak chápeme a bereme s povděkem, že se začali opravovat. Olomoucký kraj vlastní přes 3000 kilometrů silnic druhých a třetích tříd. Aby je všechny opravil, potřeboval by podle odhadů asi 29 miliard korun. Ročně je schopen investovat, ale jen 1 miliardu. Rekonstrukce v tomto úseku má být hotová do 8. října 2023.